الله الرحمن الرحيم كلما دخل عليها زكريا المحراب. Kuvajtská velká mešita nemá své jméno náhodou. Je 7. největší na světě. Vejde se do ní až 10 000 lidí. Teď ale není čas modliteb, takže je skoro prázdná. Jsou tady jen caparti na exkurzi. Ženy, které je hlídají, jim ukazují skvělou akustiku vnitřního prostoru. Zaklenutí kupole způsobuje, že když si s někým šeptáte v jednom rohu, je váš hlas krásně slyšet na opačném konci sálu. Bedria Al-Tal v mešitě pracuje jako průvodkyně, což si nemůže vynachválit. Krásám velkolepé stavby z roku 1986 sama podlehla a jak říká, provádět tady děti i dospělé ji činí ohromné potěšení. Allahu akbar, Allahu akbar. Ašhadu an la ilaha illa Allah. Jak se správně modlit, ukazuje Chálil Habaš. Je to svým způsobem umění. Člověk se to musí učit už odmala, aby v dospělosti všechny úkony zvládl stejně precizně jako Chálil. Allahu akbar. A co když to někomu ani tak nejde? Kdo ho to naučí? Bez pochyby rodina. Ale pokud má Kuvajťan jakýkoliv problém a chce vědět, jak ho vyřešit v souladu s Koránem, tak může zvednout telefon a zavolat sem, do mešity. نعم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته نعم أيوة ماشي. Celý den tu na horké lince drží službu znalci Koránu, kteří volajícímu hodně poradí. Právě teď volá nějaká žena a znalce přímo zavaluje otázkami. كان هو يبقى هو الإثم عليه. Nejdřív se ptala, jestli jí může vyložit sen, který se jí v noci zdá. Výklad snů ale Korán zapovídá, ne? Jistě, první otázka byla možná jen zastíracím manévrem. Vlastně chtěla zjistit, jestli si smí upravovat dávat obočí. A smí? No může, ale pouze jednotlivě. Že by si vytrhala celé obočí a nakreslila si ho tužkou, to neexistuje. Nicméně nakonec se ptala, co má dělat s penězi. Prosím, to sama neví, co s nimi? Vzácná to